I 100 tisíce korun na dluzích mohou lidé umořit v rámci akce Milostivé léto 2. Dlužníci si ale musí pospíšit. Kampaň, která umožňuje splatit pouze původní dluh bez přidaných úroků, totiž končí 30. listopadu. Situaci je ale třeba začít řešit ideálně nejpozději do poloviny měsíce. Úplně nejzazší termín na to, aby člověk to začal řešit, je 15. listopadu odeslat doporučeným dopisem exekutorovi žádost o vyčíslení dosud nesplacené jistiny a zároveň informaci o tom, že chci využít milostivého léta. K tomu mohou lidé na webu milostivéléto.cz využít generátor, který po zadání oprávněného exekutora tento dopis vygeneruje. A právě ten je potřeba exekutorovi do 15. listopadu odeslat. Po uplynutí této lhůty je možné formulář exekutorovi zaslat ještě do konce listopadu. Proces už ale bude složitější. Už člověk nemá nárok na tu lhůtu, kterou garantuje zákon, a musí si prostě vyrazit na výlet do exekutorského úřadu, což s velkou pravděpodobností bude v jiném kraji nebo na druhém konci republiky. Takže potom je to možné řešit nahlédnutím přímo do spisu a to je možné řešit do poslední chvíle. V každém případě do 30.11. musí být na správný účet připsány požadované dlužné částky, tedy samotný původní dluh a poplatek exekutorovi. Penále, které často obě zmíněné částky mnohonásobně převyšuje, je pak dlužníkovi odpuštěno. Čas ale plyne, a tak pokud chcete milostivé léto 2 ještě využít, začněte situaci řešit nejlépe hned, protože kolik toho o svých dluzích víte. Už tohle samotné zjišťování totiž nějaký čas zabere. Můžu nahlédnout do centrální evidence exekucí, tam zjistím, který exekutor vůči mě vede exekuci, bohužel ale nezjistím, kdo je oprávněný. A to mohu zjistit tím, že tam zjistím spisovou značku soudu a obrátím se na příslušný soud, který tam je uveden, a ten mi sdělí jméno oprávněného. V tu chvíli já se můžu rozhodnout vlastně a vědět, jestli je pro mě milostivé léto využitelné. Řada dlužníků se ale ocitá v situaci, kdy jim chybí finanční prostředky i na zaplacení samotného dluhu a poplatku exekutorovi. Vedení Prahy pro tyto případy už v září vyčlenilo finanční dar pro organizaci Člověk v tísni. Člověk v tísni má na to fond, pořádá sbírku, tak jsme chtěli do této sbírky přispět, a Praha konkrétně přispěje 3 miliony korun, tak aby Člověk v tísni mohl více lidem i Pražanům pomáhat se zaplacením jistiny. Týká se to zejména dlužného nájemného, kde ta samotná jistina je v desítkách tisíc a oni ty peníze nemají, tudíž by toho nemohli využít. Připomeňme ještě, že milostivé léto mohou využít pouze lidé, proti kterým byla zahájena soudní exekuce, a to ještě před 28. říjnem 2021. Věřitelem pak musí být veřejnoprávní subjekt, tedy stát, obec nebo třeba kraj. Věřitelem pak mohou být i společnosti, které patří státu, jako třeba dopravní podnik nebo skupina ČEZ.